Dobrý den, opět vás tady vítám. Dnes tady máme další díl ohledně toho, jak spojit jekl. V tomhle videu uvidíte dva celkem rozdílný průměry a rozměry, a to klasické čtvercový jekl naproti klasické trubce, tedy jak elegantně spojit tyhle dva rozdílný rozměry a průměry, uvidíte v dnešním videu. Tak jdeme na to. Tady máte ještě pohled zblízka, abyste viděli, jak velký rozdíl to je a co nás vlastně v tomhle videu čeká. Samozřejmě tohle je trošku složitější věc, než bylo v předchozím videu ohledně spojování jeklů, ale i to lze, takže jdeme na to. Jednoduchým způsobem si vypočítáme průměr trubky, tady vidíte, přeložíme papír, čtyřikrát přeložíme a máme vlastně stejně označenou trubku na stejných místech ve čtyřech bodech, které budou korespondovat se samotným jeklem následně, až to budeme svařovat. Takže nic složitýho, žádný výpočty složitý průměrů a rozměrů, stačí prostě čtyřikrát přeložit papír a je to snadný. Označíme si vyznačení body vlastně podle samotného papíru a v tu chvíli máme souměrně označenou trubku, na základě který pak můžeme vyřezávat rozměr samotného jeklu. Jekl jsme si změřili na střed každého toho bodu na trubce, jsme si dali půlku samotného jeklu a tak si vlastně uděláme vyznačený střed na samotné trubce vůči samotnému jeklu tak, aby jsme mohli vyřezat potom V a jekl jsme mohli spojit vůči samotné trubce. Vždycky si označíme, co zůstává, co se bude vyřezávat. Tohle je super pomůcka ohledně toho papíru. Nic složitýho. Zvládne to každý. Zase na každém, jak dlouhý ten spoj potřebuje mít. Jednoduše jsme si narýsovali čáru kolem obvodu. Protáhneme si veškeré čáry, co jsou nakreslený, narýsovaný. A žádným složitým vyměřováním, kde byly udělané x, co půjde pryč, tak si znova označíme, aby jsme si dobře vyřízli, co máme. V těch bodech si uděláme zase středy, kam bude směřovat samotný V. V uvidíte, jak to myslím, který se bude vyřezávat. Pokud potřebuji rýsovat na trubce, zase sedná pomůcka, přeložím papír. Vlastně po tom obvodu nemusím přikládat pravítko, který tam ležet nebude. Jednoduchým způsobem opět máme narýsováno a všechny tady ty V, které teďka vznikly, budou vyřezané tak, aby to pak bylo možné spojit vůči samotnému jeklu. Rychle si vyřežeme. Jak už jsem říkal, nějak extra se to neměřilo. Tady vidíte vyřezená trubka. A všechny ty konce, vlastně, které tam vznikly, jsou rozměry samotného jeklu. Jediné, co je potřeba se ho srovnat, protože jekl není kulatý, je čtyřhraný, takže vidíte, máme teoreticky udělaný čtyřhran. Postupně lehceme sklepem, kladivem na kovadlině nebo svěráku, záleží, lehce nabodujeme. A vidíte, jekl se sednul na samotnou trubku. Přivaříme, celý to provaříme, zbodujeme. Není to potřeba na ukázku, ale ať vidíte ve finále, jakým způsobem vypadá čistá trubka a celý ten vlastně čistý spoj. Všechno zbrousit a máme finále. Krásný čistý spoj na úplně dvou rozdílných rozměrech materiálů. Takže to je druhá variace na svařování jeklu. Tak už jsem opět pomalu na konci videa, tak doufám, že se vám líbilo. Jak už jsem říkal v předchozím videu, kde jsme spojovali vlastně poprvé jekl, je to spíš takový video pro někoho, i kdo to třeba nemůže udělat z jakýchkoliv provozních důvodů, tak je to spíš hezký nakoukání, aspoň pro někoho, jak celkem snadno se takové věci udělat, spojit, vyrobit,
V každém případě mám pro vás už připraven další video, zase o tom někdy jindy. Mezi tím si vložíme jiný videa s jiným zaměřením, ať to máme trošku pestrý. Takže nezbývá, než vám poděkovat za váš čas, sledování, případný odběr a u dalšího videa se těším na shledanou. Mějte se hezky.